Paní a pánové, mám handicap 5 minut, už utekli z mého času. Budu se snažit to nějakým způsobem vyrovnat. Jenom řeknu takovou malinkou věc. Pokud je o názory a o diskuse, jestli Baťa patří kapitalismu, nebo jak to je, jak se na to dívat, jenom bych řekl malou drobnost. Jsou to někdy jako složité věci a nekonečné. A může za to sám Baťa. Baťa ve své době můžeme označit za enfant terrible, neposlušné dítě. On dělal starosti jak těm kapitalistům, tak socialistům. Oni si s ním nevěděli rady. A možná to trvá do dneška. A nevěděli si s ním rady proto, že v roce 24 řekl krátký projev v Praze na konferenci o vědeckém řízení práce. A v tom projevu má dvě věci. V jedné věci říká, že správný podnikatel je ten, který dělí svůj zisk i hned spravedlivě mezi dělníky, zákazníky a sebe. To je jasný názor. Dělit zisk je to kapitalistické, takže pravice a kapitalisté se na Baťu dívali s podezřením. A ve stejném projevu taky řekl, sociální zákonodárství může udělat mnohem víc neprchy než užitku. Protože můžeme sice donutit kapitalisty, aby konali dobro, ale nemůžeme nikoho donutit, aby byl podnikatelem. Tady zase se dívala druhá strana. Takže Baťa on je zaměstnávat všechny. A možná, že nás zaměstnává i dnes. A takže teď bych, to jsem trošku neodolal, na tady některé otázky, které nás bylo provázet do nekonečna. Ale moje téma je jiné. Já jsem se zařídil, jak mě naordinoval náš pan milý organizátor, pan Ozárik, a rozdělil jsem si to svoje řečení do tří kapitol. První kapitola je, jaký byl Tomáš Baťa jako starosta, zemský zastupitel, veřejný činitel a jak se odlišoval od těch ostatních. Všichni víme, že Baťa byl hlavně podnikatel, boty, pneumatiky, letectví a tak dále, ale o těch jeho veřejných funkcích se mluví méně. Takže já se dneska na ně soustředím. Všeobecně je jasné, že Tomáš Baťa byl úspěšný člověk. Tady ho vidíme, jak se usmívá, on se hodně často usmíval. Vedle něho je František Hodáč, to byl jeho významný poradce národohospodářský. Procházeli jste v Luhačovicích, no a řekněme asi tak. Už v té době se věděl, nebo Baťa byl symbolem normálního uvažování, zdravého rozumu. Ta slova slýcháme dneska i od politiků, ale řekněme, u nich je to někdy tendence. Ale Baťa v lidech kolem sebe zanechával pocit, že se chová normálně, že se chová podle zdravého rozumu. Máme k tomu různé důkazy, a to je třeba ze Slovenska. Tomáš Baťa pomohl starostovi Bratislavy Okáníkovi postavit kostel v Petržálce. Proto v roce 31. V podstatě uhradil asi polovinu toho kostela, ale důležitější než peníze bylo know-how a byla energie a podpora, kterou Baťa tomu Okáníkovi poskytla. Když Baťa umřel, uplynul rok a pan Okáník, což byl církevní činitel, také on byl farář, bývalý starosta Bratislavy, primátor, napsal o Baťovi vzpomínku. A ve vzpomínce si spočítejme, je tam 10x řečeno, že Baťa byl člověkem zdravého rozumu. Říkám to jenom proto, že po Baťovi zůstaly nejenom města, továrny, peníze, pověst, jo, ale prostě pocit, že normálním lidským rozumem lze mnohého dosáhnout. Ten zdravý rozum se uplatnil samozřejmě v Baťově běžné činnosti v podnikání. Ten jeho oslnivý úspěch se dá měřit různě. No a můžeme ho měřit samozřejmě penězi.
Když si vezmeme, že za každého režimu, který Baťa prožil, byl schopen ziskově podnikat, dosáhnout prosperity, tak to něco znamená. Mohli bychom mluvit o lidech, kteří byli úspěšní za socialismu, přišel kapitalismus a někteří pokračovali, někteří ne. Nebudu jmenovat jednoho podnikatele z blízkosti Zlína. U Bati se dalo asi spolehnout na to, že v každých podmínkách je tak ustrojený svými vlastnostmi, že dovede prostě zorganizovat práci, aby byla mimořádně úspěšná. Za Rakousko-Uherska za 10 let, mezi rokem 1896 a 1906, jeho jmění se zvedlo z 10 tisíc na 500 tisíc. Vypočítejte si ty stovky procent tohoto úspěchu za 10 let. To byl výkon, ke kterému pomohly ty Baťovky. To byl jeho první velký šlágr. Řekněme si, když byl u těch šlágrů, dneska firma Baťa i jiné firmy nabízejí třeba tenisky. To byl taky výborný výrobek firmy Baťa. Od 20. let máme krásné reklamy, jak zlínský Baťa nabízí tenisky. Textil a trampy také, ale tenisky jsou prostě věčné. Takže ta první vlna toho úspěchu byla na těch populárních Baťovkách. No a když si vezmeme potom úplně jiný režim, Československo bylo mnohem menší, mělo mnohem menší trh než to velké Rakousko-Uhersko a tak dále, tak i na tom zúženém trhu Tomáš Baťa dosáhl mezi rokem 23 až 32, za Rakousko se to počítalo jako čisté jmění, pro první republiku máme roční bilance, ty jsou v archivu, dají se studovat, je to hrozně zajímavé. No a ty roční sumy jsou jasné. V roce 23 necelých 60 milionů, v roce 32, když Baťa umřel, to bylo 944 milionů. Zase si spočítejte ty stovkové nárůsty obratu a bilance té firmy. Takže tohle on jako dokázal a všichni viděli, že Baťa se svým normálním, zdravým lidským rozumem dosahuje takového úspěchu. No bylo to samozřejmě povzbuzení pro činorodé lidi. Ten Baťův úspěch tehdy samozřejmě inspiroval. Může nás inspirovat i dneska, že stojí to na vlastnostech lidí. No to mi přeskočilo. Tam se nezobrazuje jedna věc. Dobře, tady, co je prázdné, měl být jeden obrázek. Hlava Tomáše Bati a země koule. To už říkal Pavel Velev, ten globální rozměr. Čili to byl zase úspěch československý. Baťa byl skutečně podnikatelem, který se v roce 23 řekl ministrovi, že chce být největším podplácem daní a v roce 31 psal československému premiérovi, naše firma je největším plátcem daní. To byl úspěch v rámci Československa. Jenomže tehdejší Československo, dnešní Česko a dnešní Slovensko jsou země, které by potřebovaly mít samozřejmě svoje pozice v zahraničí. Na tím Baťa byl tehdy, a myslím si, že by mohl být i dneska, takým podnětem, že prostě i malý, menší stát, menší národ, původně menší podnikatel se může dostat hodně daleko. A u toho Tomáše Bati to vypadalo nakonec tak, že v roce 1932 podnikal tehdy v 54 zemích světa. To byla asi polovina země koule. Dneska, když si vezmete OSN, tak je tam asi členů 193. Při olympiádách jsou asi 205 vlajek, v Čitosti je asi 200 států, tehdy bylo asi 100. Že kolonie nebyly svobodné a tak dále. Takže ve 54 zemích měl Tomáš Baťa svoje sesterské společnosti, továrny a prodejny. To bylo něco naprosto unikátního. A dalo by se široce mluvit o tom, jakýma metodama se on do těch cizích zemí dostával a jak ho s tam taky vyháněli. Prostě ten export, to zahraniční podnikání nebyla žádná procházka. My bereme Baťu dneska jako úžasnou firmu. Ale když si vezmete rok 31, jak ohromné byly odpory v Jugoslávii, v Polsku, ve Francii, zákony proti Baťovi byly ve Francii, ve Švýcarsku, třeba v takových zemích s ryzím
kapitalizmem volného obchodu. Takže to byl tak úporný zápas, ale ten Baťa měl kolem sebe už tak vychované ty skvadry těch svojich baťovců, že oni skutečně nakonec je teda z Finska a z Estonska je vyhnali, ale všude jinde se prostě nějakým způsobem vraceli. To je opravdu docela taková epopej, tohle jako tuhle věc trošku sledovat. No, takže tady nám vypadla ilustrace, tak jsem nedal nic dělat. Řekl bych tady ještě takhle. Ten úspěch finanční, ten úspěch exportní Tomáše Baťy, a byl to opravdu úspěch jeho a těch jeho lidí kolem něho, prostě může inspirovat. A řekl bych to asi takhle. Tomáš Baťa byl bohatý. Byl to miliardář, byl to velmi bohatý člověk. To bohatství mu umožňovalo nezávislost. A když je člověk nezávislý, může používat zdravý rozum. Záleží na každém z nás, abychom zbohatli, byli nezávislí a můžeme všichni používat zdravý rozum. Nebude nás nikdo brzdit, žádná politická korektnost, žádné různé věci, které nás obklopují a podobně. Můžeme toho Baťu klidně všichni napodobit. Jak se z továrníka, takto úspěšného, stane veřejný činitel? Tak obvyklou cestou jsou volby. Baťa si ty volby prožil. To rozhodnutí bylo, nevíme přesně kdy a jaké, ale něco vám k tomu malinko řeknu. Baťa měl zkušenosti z veřejného života už jako továrník, už od roku 1908 byl ve Zlíně členem zastupitelstva. Chodil tam a nechodil, možná, že měl tu účast jenom nějakých 60%, ale prostě měl jakousi hladinu informací, jak se rozhoduje, jak se řídí Zlín, tohle věděl, ale ho to nezajímalo do důsledku, že on chtěl být podnikatelem. To byla jeho přirozenost. On nechtěl opouštět podnikání kvůli nějakým veřejným záležitostem, takže nikdy nejevil nějaký zájem odejít nebo přejít ze své továrny a nějak se na té radnici něčeho nějak zvlášť účastňovat. Ale stala se věc, která byla možná takovou kapkou, spouštěcím momentem, kdy v něm prostě naraz vzkypělo rozhodnutí. Každému se to v životě asi stane, že se někdy ani neví a prostě rozhodne se. Ve Zlíně vládla tehdy komunistická radnice. Od roku 1919 do roku 1923 tam byli sociální demokraty, kteří přešli ke komunistům, takže starosta byl komunista. A tahle radnice začala stavět novou radniční budovu. Na té radniční budově, která už byla skoro dostavěna, tak to je nějaký obrázek z roku 23, v době, kdy volby už jako ty komunální volby se blížily. A nahoře vidíme sochu. Ta radnice si objednala sochu, která tam bude jako výzdoba. A na té soše je kovář. No a když ty plány a tady ty projekty přišly Baťovi, bylo to někdy v listopadu, asi roku 22, na stůl, a teď on viděl tam kováře, tak se to v něm zbouřilo. Protože on byl ve Zlíně největší poplatník, on té radnici podporuje tehdejší daňového systému, který nám dneska už nic neříká. Ty se lidé skládali, opravdu, měli předepsané místní daně. Takže on byl největší místní zlínský poplatník, platil té radnici největší daně, a oni tam dali sochu kováře, no toho dožralo, tak proč tam není švec, když už teda tolik peněz tam dávám. Toto vyprávění zachytil Cekota, Antonín Cekota, je to tak vám, ono vyznívá jako anekdota, ale řekněme, možná na tom něco bylo, že v novinách se pak objevily nějaké narážky na toho sochaře, který to dělá. Takže Baťa, který se pořád té politice vzdaloval, tady se rozčílil a řekl, tož takhle ne. Z mými penězi, z mých daní se nějak nakládá a já na to chci mít vliv. To znamená, řekl bych, on jako daňový poplatník, jako člověk, takhle, podnikatel umí vydělat peníze. On moc dobře ví, co to dá práce. A teď vidí, že někdo jiný, nepodnikatel, politik, z jeho penězi nakládá. To byl zřejmě ten moment, který tam u něho zahrál roli. Můžu vám říct jedno. Že v novinách jsem nedávno zachytil vyjádření jednoho českého velkého podnikatele, který se vyjádřil úplně stejně. Jo?
Ptali se, jestli by šel do politiky a tak dále. A on říkal, no, jako to nakládání s daněmi, to je věc, která se mě jako dotýká. Toto je zřejmě jako hodně zajímavá reakce. U Batě rozhodně v tom roce 2022-2023 tyhle věci hrály roli, byly tam ještě další vlivy. Ta komisická radnice mu bránila třeba v rozšíření továrny, přeložení vozovky a tak dále, jo. Ale nepodceňujme tady tohle. To znamená, v určitém momentě se Baťa rozhodl, že se bude mít snažit vliv na nakládání se svými penězi a tedy nezbývá mu nic jiného, než prostě jít do politiky a tedy jít do voleb. On, který celý život prostě dělá něco jiného, měl v té době 47 let, už měl blízko k 50 a pustil se prostě do důství. No a takhle vypadala ta volební kampaň. Byla velice ostrá, byla na tělo, on tam mluví, nebudem to si jako říkat, o sobě občany, kritizuje svého protivníka Štěpánka, různé jiné další, takže prostě nebrali si servítky. A řekl bych, zachovala se vzpomínka, jak ta kampaň začala. Jedna politická strana, ta dosud vládoucí komunisté, měli prostě zabránu největší místnost ve Zlíně, no a Baťa neměl kam svolat své lidi. Bylo to na náměstí, nechal si stůl, vyskočil on, Baťa, na stůl a začal agitovat, jako aby volili kandidátku prostě Baťovců. No mluvil 3 minuty a neměl dát co mluvit. Tak měl vedle sebe nějakého kolegu, učitele, tak mu řekl, no já to pokračuju. Tak ten vyskočil na stůl a mluvil taky 3 minuty, oni tu politiku neuměli dělat. No tak se to učili. Takže řekl bych, z této vzpomínky je jasné, že Baťa, co neuměl, tak se teda taky uměl docela rychle naučit. Takže tu kampaň rozjeli v tom roce 23, no a nakonec zvítězili, takže ve 30 členem městském zastupitelstvu měla baťovská kandidátka, či to vydatky ti nezávislí, dneska máme v každém městě různé nezávislé, že jo, i vlastně v parlamentních volbách, neskoč a tak dále, takže víme, co to je. Takže baťovská kandidátka dostala si 30-17. No, takže to už jsme jednou viděli, to je to městské zastupitelstvo v roce 1923, kdy teda ti Baťovci získali převahu 2 hlasů. No a Tomáš Baťa se stal starostou. Tak se stane, že se teda podnikatel, bohatý člověk, stane naraz veřejným činitelem. Baťa měl taky program. Měl program odpolitizovat radnici. To znamená zbavit ji, řekněme, politických hádek, politických kejklů. Měl zájem, aby když už je to teda radnice, tak ať tam nevládne politika nebo politické šarvátky, ale ať tam vládne zájem zlepšit život města, život občanů a tak dále. Je zajímavé taky, že v té volební kampani v roce 23 vyšel takový text, kde on říká jednu věc, chci dokázat ti, že v Československu lze vybudovat velké závody a tím zlepšit život obyvatel a tak dále. Podívejte se, toto je docela zajímavý prvek té Baťovy osobnosti. On byl schopen sebevědomě vystoupit. On samozřejmě měl zkušenosti, byl bohatý a tak dále, i když to bylo těsně po té krizi z roku 2020, ještě tolik bohatý nebyl, jo? Ale věděl, že už to půjde dál. Vystoupil sebevědomě, vyhlásil program a skutečně za dalších 5 let byla ve Zlíně už jedna z největších továren na světě. Chci dokázat, že i u nás, nejenom v Americe, lze vybudovat. Řekl bych, možná mě chybí dnes o českých politiků a vůbec v českém prostředí ten způsob sebevědomí. Něco prostě říct a těžce šlapat, aby se to podařilo. Většina vždycky si řekne, nic neřeknu, až to bude veliké, tak teda vylezu, že? To je jasné, já jsem taky takový. Ale obdivuju, jestliže někdo dovede vystoupit, něco slíbit a pak hodně se snažit, aby teda jako nekecal. Jo, to ta odvaha možná jako tak mě chybí a nám Čechům dost, ale řekl bych, někdy by toho jako prostě je to potřeba, aby se nacházeli takové lidé, kteří dovedou trošku strhnout tím sebevědomým závazkem. Tohle Baťa teda uměl.
Dalšie roky, to je doufám, že mi tam nebude něco chybět, tam jsou samé důležité věci. Podívejte se, všichni znají různá Baťova hesla. Když je čteme, šetříme slovy, náš zakladník, náš pán a podobně. Ale je tam taky heslo, to nejkratší, služ a trp. To nám může na první pohled znít jako vůbec úplně nebaťovský. Služ a trp. Je to ale prosím vás heslo, které je naprosto autentické Tomáše Bati. Je napsáno tady, to byl ten Baťa tím starostou. A ty první 4 roky, to první volební období komunální, měl pozici velice těžkou. Ta jeho kandidátka měla pouze 2 hlasy navíc. To znamená, ta majorita byla křehká. Když by mu onemocněli 2-3 lidi, no tak ta jeho opozice ho teda sežere. A ta opozice ho teda skutečně velice důsledně jako kontrolovala. To byly ty poražení z těch minulých voleb, že? To znamená, že Baťa měl velice křehkou pozici a jako bylo to těžké řemeslo. On se ty první roky učil být veřejným činitelem, řekněme politikem, ale on to slovo jako nechtěl. Řekl bych ty pozici, ta jeho pozice byla taková, že on jako se snaží už ten Zlín už se pomalu budovat jako zahradní město, byl to jeho program a on třeba investoval dost velké peníze, třeba koupil les 370 hektarů a daroval ho fakticky městu. A ještě další, tam byly docela velké finanční nebo majetkové jako posuny ve prospěch města. No a ta opozice, samozřejmě i nevadilo, že to město bude mít prospěch, ale je to Baťa, tak proti němu jako nechtěli odhlasovat určité věci a podobně. Takže v určitém momentě, to bylo na konci roku 1926, tak Baťa chtěl prostě tomu městu pomoct, ale pak napsal. Jak víte, řešili jsme tuto svoji službu ze shodného úhlu věčnosti. Prostě chceme, aby to město mělo les, že jo. No, ale prostě oni ho tak kritizovali, že pak Baťa prostě vykřikl. Mým heslem pro tento případ i pro všechny budoucí je služ a trp. Jsi prostě veřejný činitel, no tak prostě jako nebude pro tebe všechno spravedlivé. Tak to teda vydrž. Tohle heslo mě úplně ohromilo, protože ten Baťa nám dneska už je taková trochu legenda, že jo, tak všechny ty hesla nám naskakujou, ale že on si vytrpěl, prostě prožil normální osudy všech komunálních politiků, kteří něco chtějí, a jsou takový dneska, jo, to je věčné. Tak prostě si takhle zařval, zakřičel, do novin to dal, no a prostě fungoval dál. To je ono. Tak si to zapamatujme, až budeme někdy v problémech, že nejsme sami. No. Potom už jenom teda dopovím, takže Baťa jako úspěšný podnikatel, už skoro globální, se stal během 4 let tvrdé opoziční kritiky i už takovým zdatným komunálním matadorem, no a pak už to mě trochu lehčí, že v těch volbách v roce 27 uzískal majoritu vysokou, prostě měl asi 25 členů, a v roce 31 už ta opozice byla naprosto téměř jako neexistující. Takže řekl bych, on si u těch občanů nakonec získal takovou pozici, že už byl neotřesitelný, takže už nemusel ztrácet čas a nervy těmi hádkami, které mu skutečně jako komplikovali život. Dalším postupem bylo, že v roce 1929 přijal účast v zemském zastupitelstvu. To bylo prostě, tady bylo Československo pod Čechy, Morava, Slovensko, Podkarpatská Rus. Takže Morava měla svoje zemské zastupitelstvo, tam byl Baťa kooptovaný, nebyl tam volený, či už byl jako osoba všeobecně vážená. No a jeho způsob byl, že kdyby byl někde, prostě měl se již něčeho účastnit, tak hledal nejrychlejší cestu, jak by se udala nějaká užitečná práce. Tam vidíte moje věnování na pořízení telefonu. Takže ho teda do toho tělesa zemského přijali, tak věnoval milion korun, aby se pořídilo 3000 telefonů pro obce. Aby každý starosta získal telefon. Dneska nám to připadá směšné, že jo, máme chytré telefony, každý má někde 2.
Tehdy telefon byl hodně vzácný. A Baťa jako podnikatel věděl, co umí telefon při organizování činnosti výroby a obchodu. Tak chtěl, aby každý starosta, který se stará o obec a potřeby taky telefonovat, nebo chce rychle spojení, aby to měl. Takže řekl, tady je milion do fondu, já tam mám milion, země ať přidá, ale ať každá obec na Moravě, každý starosta, ať má telefon. Další věc, kdy chtěl by Baťa užitečný, byly jeho návrhy na problémy veřejného účetnictví, zemská půjčka nebo zemské financování, to už jenom letecky, podrobnosti návrhu na úpravu zemských financí. Prostě on jako zkušený člověk, pokud o peníze a tak dále, o financování, o propočítávání prospěchu z peněz, se pokoušel navrhnout zemské správě na Moravě nějaké takovéhle rady, ale s tím už pak neuspěl. Takže Baťa tak pomaličku z toho, neříkám, že vycouval, ale už tam nebyl tolik aktivní. Tady ještě jedna taková drobná věc. To zemské zastupitelstvo vznikalo volbama a do těch voleb posílalo kandidáty poslali politické strany. Tomáš Baťa, když se stal kooptovaným členem zemského zastupitelstva, tak se dostal do situace, že se musel přidat do nějakého klubu. To máte dneska, v každý parlament má kluby a tak dále, že? A tedy všichni čekali, do kterého klubu Baťa půjde, jaké je vlastně jeho politické přesvědčení. A všichni čekali, že půjde k Národním demokratům, tohle je taková pravicová, nebo pravicovější strana. A Baťa šel k Lidovcům, neboli ke křesťanům. Takže to je jenom taky střípek k jeho osobnímu založení. Když musel volit nějakou stranu, tak volil celkem neutrální, konzervativnější. Ti Lidovci měli takovou celkem jako dobrou pověst, taky byli v každé vládě první republiky. No a tak bral to jako takovou státotvornou, zodpovědnou stranu. Čili to byl jeho jediný, který já znám, jediný případ, že se prostě postavil nějakou politickou, nebo jak se vyjádřil k tehdejším politickým stranám. Jinak se naprosto střežil dávat na jeho jakoukoliv náklonnost k jakékoliv politické straně. Takže řekl bych asi tak, že jako praktik se pokoušel v tom zemském zastupitelstvu být prospěšný, pomoct, nějakým způsobem se projevil, ale řekl bych, to zemské zastupitelstvo bylo absolutní maximum, kam Baťa šel. Dál už ne. To znamená, on dával jasně najevo, já jsem schopen fungovat v politice, nebo v životě, v politice, v závodce, komunálním a regionálním. Dál nebudu. To znamená, do parlamentu, do politických stran absolutně vyloučil. I to je jeho, řekněme, základní postoj. No a čím se lišil, když pan Bozárek mi tam dal tu otázku, čím se lišil od těch ostatních, já bych řekl asi tou praktičností. To znamená, jako zlínský starosta, to bude za chvilku, něco vykonal pro Zlín, jako zemský zastupitel něco vykonal, něco se pokusil. Bez velkých řečí, rychle skalkulovat, rychle navrhnout, rychle provést. Takže tím bychom mohli poskočit dál. No, vracím se k těm heslům. Poslední heslo je, už to říkal Pavel, moje drahé obecní svaté. Ten Baťa byl starosta a měl tu svoji velikánskou továrnu, to bylo jeho, to bylo drahé. No ale pak šel na radnici, kde byl tím starostou, tam to bylo nejenom drahé, tam to bylo svaté. To znamená, on to rozlišoval. Rozlišoval svoje vlastnictví a rozlišoval veřejné. Tady bych přistoupil k tomu, že je otázka, no, já se ještě vrátím radši k těm heslům, k tomu svatému. On byl naprosto suverénní matador v podnikání. Byl zkušený jako starosta. A teď je otázka, jestli teda, to dnešní heslo, jestli se dá řídit město jako firma. Ta odpověď musí být strukturovaná. Tomáš Baťa se svými velkými zkušenostmi přišel na radnici a opravdu dokázal tam něco uplatnit. Dokázal tam uplatnit lepší nakládání s penězi.
To znamená, tam ty svoje zkušenosti z firmy mohl přenést určitým způsobem, výraznou formou, do organizace a nakládání s penězi na radnici. K tomu se ještě dostaneme. Byly ovšem obory, kde nemohl vystupovat jako prostě, že by město bylo něco jako firma. Tam byla tam situace odlišná. Já bych to řekl předem asi takhle. Firmu řídil jako firmu a město řídil jako město. Je rozdíly tam jako výrazné zůstaly. Zatímco ve firmě mohl jednat jednoznačně, mohl poručit, rozkázat. Na radnici nikdy nemohl poručit a rozkázat, a on si to byl moc dobře vědomý a vždycky diskutoval. Čili u firmy to byl rozkaz, příkaz, pokyn. Na radnici to byla diskuse. I když pak už ta opozice byla slabší, zase musel diskutovat s někým, kdo třeba nebyl v pozici politické, ale měl třeba veřejný vliv. A řekl bych to na dvou případech. Otázka školství. Baťa reformoval veřejné školství a musel podstoupit velké veřejné diskuse. A když mu kantor vystoupil na veřejném zhromáždění a řekl, pane továrníku, ale tady nemůžete rozhodovat jako v továrně, toto není továrně, toto je školství, tady je potřeba uplatňovat pedagogiku a psychologii a tohle, tak Baťa se zarazil, ale zpamatoval se a řekl mu, no, ale víte, my v té továrně také vychováváme naše zaměstnance a my také používáme pedagogiku a psychologii. Baťa tady zažil pohotovost, ale musel jako si to hodně rychle zpracovat v hlavě. To znamená, tam ta diskuse být musela. A to byla prostě veřejná diskuse o školství, která nebyla na půdě nějakého hlasování zastupitelstva. A druhá věc je, byly vlivné skupiny ve Zlíně, se kterými se taky muselo diskutovat. Když Baťa přeměňoval Zlín v zahradní město, museli se bourat staré domy a stavět a prorážit třeba nové ulice. Tam se museli vykupovat pozemky a to byla teda těžká operace. To bylo něco jako Havránková u Hradce Králové, jestli jste o tom na Slovensku slyšeli. Prostě veřejná moc potřebuje pozemky, no ale ten člověk to nechtěl prodat. Takže i Baťová nebo Čiperová radnice musela těžce diskutovat a zajišťovat si podporu, aby to mohli politicky v podstatě protlačit. Takže opravdu tady ty rozdíly, něco z té firmy šlo přenést, něco přenést nešlo. Takže opravdu moje drahé obecní svatky, tam se rozlišuje moje sféra firemní a ta druhá sféra prostě je jiná. Významným činem Tomáše Bati bylo přeměna městských financí. Dominik Čípera, to byl klíčový spolupracovník, zastával funkci finančního referenta, ne finančního prostě představitele finančního hospodaření na radnici, takže vytvořili potom finanční systém, který ve Zlíně úžasně fungoval. První bylo, že Baťa, jo, ještě jedna věc, jestliže v továrně Baťa si rozhodoval o svém účetnictví sám a má za co se vydají peníze, tak pokud jde o město, tak tam se všechny smlouvy zveřejňovaly. To Baťa okamžitě prosadil, to znamená, je to zase jiné nakládání. Pokud jde o ty městské finance, tam je zajímavá jedna věc, to je to, co přenesl ze své firmy. Městské finance byly prostě podle nařízení zákona nějak vedeny. Ale Baťa prohlásil, že účetnictví musí být srozumitelné každému občanovi. A proto jsem zařídil, aby účetnictví naší obce bylo prováděno sice kameralisticky, jak to žádají nadřízené úřady, ale konečné cifry, aby byly rozstříděny na mádáti a dál podle zásad účetnictví podvojného, obchodního a to je to srozumitelné. Takže to byla první věc, kterou s tím Čiperou zavedli, účetnictví naší obce, to je ono. Takže pak se každý rok zveřejňovali prostě útraty města nebo hospodaření města. A vidíte tam, má dát jí dál. To znamená, na úřady se to poslalo, jak to chtěli úřady, lidem se to dalo, aby tomu rozuměli. No a tam pak vidíme, to se to pak je každý rok,
tak v roce 1929, on dokonce tam se vedl účast na zisku, jo, on to zjelo trošku jako to firemní účast na zisku. Takže řekl bych ty metody, tam pak máte podepsané Čipera, vedoucí referátu finančního a tak dále. Čiže to byl ten Baťův vklad firemní do toho veřejného nakládání s penězí. A tak to běželo v dalších letech, to můžeme pak kontrolovat do nekonečna, jo. A tady je trošku, no. Tady trošku předběhnu. Takže řekněme, ta přehlednost toho financování se stala prostě prozím běžným a každý se na to mohl spolehnout. Také proběhla reforma místních daní. Každá radnice si mohla odhlasovat, kolik mají občané prostě dát jakýchsi přídavků pro radnici. Baťa tedy prohlásil, že ty daně budou co nejnižší. To mělo ty místní daně. To znamená, snížení místní daně mělo okamžitě vliv na příliv podnikatelů do Zlína. Takže všichni věděli, jestli si chce zavést pekařství nebo holičství, tak by, já nevím, v Brně zaplatil tolik daní, v Holešově tolik a ve Zlíně naprosté minimum. No tak jaká volba, že jo. Takže do Zlína se hrnuli pekaři, obchodníci, všechno možné. Tady vidíte statistiku, či za, dějte se jenom za Baťova starostování 1923 a řekněme 33, je to ze 140, 150 na 600, to znamená čtyřnásobný růst podnikatelů. To znamená snížení místních daní, nebo úplně zrušil poplatky na místní tržišti. Prohlásil, že chce, aby do Zlína každý přijel prodávat, byl tam víc prodavačů, větší konkurence, lepší kvalita, lepší ceny. Potravin samozřejmě, že? Takže řekl bych, těmito způsoby Baťa velice změnil atmosféru ve Zlíně do takého volnějšího kapitalismu, by se ještě řeklo. Vliv toho byl ještě ten. Ten je politické vyznění. Jestliže všem Baťovo zastupitelstvo snížilo místní daně, tak největší úspory s tímto snížením dosáhl sám Baťa. Každý jeho politický protivník mu mohl říct, vy jste zmanipuloval zastupitelstvo, aby odhlasovalo ti nejnižší daně, že vy z toho máte největší prospěch. Tomuto se dalo čelit velice těžko. Baťa na to našel jednu metodu. Poskytoval ohromné dotace finanční do městského rozpočtu. V podstatě to vyjádřil takhle. Jestli já teda něco šetřím, jakože šetřím na těch místních daních, nechci to pro sebe a dávám to do budování města. To znamená, že když si vezmeme ty roční bilance, které vydávalo město, tak všude je miliardy vyčísleno, co platí města, co platí firma Baťa. Spočítejte si třeba v roce 30 milionů rozpočtu, 3 miliony jsou od firmy. Takže tímto způsobem Baťa čelil možným, jako vlastně předem čelil možným námitkám, že on využívá veřejné moci k tomu, aby si sám daňově pomohl. Když si vezmeme bilanci města, tak zjistíme, že výstavba vozovek, infrastruktury, všechny ty nejdražší věci, na které dneska se dávají miliardy, že jo, tak tyhle věci, výstavba škol a tak dále, to všechno financovala firma Baťa. Takže byl to Baťův způsob, jakýmsi způsobem zaujmout stanovisko a odklidit jakékoliv námitky, že by prostě měl nějaké zbytečné prospěchy. No a po Baťově, já bych jenom dopověděl, když umřel, tak jeho nástupcem a starostou Zlína se stal Dominik Čipera a byl jim dalších 13 let. Takže řekněme, Baťa a Čipera řídili Zlín od roku 23 do roku 45, 12 let. Jo, pardon, jo. No a zase mi tady chybí obrázek. No, tak to je hrozné. Tak prosím, na tom obrázku byl zahradní Zlín, to znamená domečky v zahradách, nemocnice v zahradách, zlínské mrakodrapy a ještě tam byl ještě jeden obrázek. No, tak prostě jaká byla kvalita života ve Zlíně, to byla druhá otázka pana Uzárika.
No tak dobře. Tak řekl bych asi tak, no když tam ty obrázky nejsou, tak si je představte, protože některé už byly u Pavla, hlavně ty domečky a prostě školní čtvrt tam je a tak podobně. Chtěl bych říct jedno. Baťa uměl vydělat peníze a uměl je investovat. To, co, do čeho ty peníze dal, slouží do dneška. Baťa postavil školu, dneska je to škola. Postavil velké kino, stojí do dneška, až se zpraví, bude se ještě promítat. Postavil nemocnici, je to nemocnice. Prostě uměl ty peníze nasměrovat tak, že to neslo užitek okamžitě tehdy, nese to užitek do dneška. To znamená, to možná taky každý podnikatel úplně neumí. Tak řekněme, to je obdivuhodné. Celé to bylo v zelení, to znamená, ta kvalita byla dána už tím, že tam byla prostě nějaká architektura, nějaké zahradní parkové prostředí a podobně. Tady se vracím ke školské reformě. Baťa jako starosta reformoval veřejné školství, a tím už mluvíte rychle, protože se nám krátí čas. V roce 25 začala ty diskuse, kde na něho teda křičeli, že nemůže jako ve fabrice řídit školství. V roce 29 vláda povolila upřesněné osnovy, takže ve Zlíně pak bylo pokusné školství, experimentální. No tam je ten Baťův citát. My nemáme titulu učitelů, ale mnozí jsme zaměstnáni po celý den učením a psychologie a pedagogika jsou našimi pomocníky, když jednáme s našimi zaměstnanci. Takže prostě dosáhl ve spolupráci s Karlovou univerzitou výrazného změnění osnov, takže ve Zlíně se pak učilo ve skupinách. To, že seděli žáci, ještě jak my se seděli ve druhé třídě, ruky za zádama v lavicích, ale u Baťy ve Zlíně se už učilo takovým tím hnízdovým, skupinovým způsobem, kdy kooperovali skupiny žáků. Čili velmi moderní metody, velmi účinné, dneska žijou pan Novotný Jiří vždycky to vykládá, jak chodil do takové školy. Takže ten Baťa to fakt nebyl jenom boty, to byla velice promyšlená výchova ve veřejné školství, nikoli v jeho baťovském firemě. To byly prostě pro všechny obyvatele Zlína. Tady je zajímavé, Baťa napsal v roce 28, hledáme organizátora, který by vybudoval průmyslové školství a tak dále, od škol obecných až po vysoké učení. Vysoké učení nebo univerzita nakonec vznikly ve Zlíně, ale až v roce 1960 tam vznikla pobočka Slovenské vysoké školy technické, v roce 69 fakulta a v roce 2001 univerzita Tomáše Baťy. Takže Baťa to už plánoval v roce 1928. Nemocnice, zlínská nemocnice zase, speciální architektura, všechno v zelení. Nemocnice existuje do dneška, čili školství, zdravotnictví s velkými financemi se ten Zlín takhle budoval. Další věc, zahradní město. František Gáhura, Baťův spolupracovník v architektuře, taky zlínský rodák, v roce 24 namaloval skicu továrna v zahradách. Takže ty fabrické budovy byly obrostlé stromy, trávníky a podobně. Podobně bylo partizánské vesnice pod Tatrami a tak dále. Z toho všem vzniká koncepce potom město v zahradách. Takže Zlín od roku 1927, kdy Baťa šel po dvě dovolen, tak tehdy prohlásil, že chceme zahradní město, občan potřebuje volnost, ty zahradky a tak dále. Takže ten model je jednak, Baťa dovedl získat výborné spolupracovníky, takže kromě Gahony potom ještě Karlíka, ten přišel z Chicaga v roce 1930. Takže tahle skvadra, tenhle pán, který dával peníze, a ti druzí pánové, kteří dávali tu inteligenci, ty nápady, no tak vytvořili vlastně stavební styl, který byl ve Zlíně, v Sedivově Ústí, ve Zlínu pod Tatrami, v Elokurtu, anebo taky v kanadské Batavě. Tady vidíme Mailing ve Švýcarsku, Tilbury v Anglii a Batavu v Kanadě. Ve většině místy továrny stojí, slouží třeba něčemu jinému, v těch domcích se většinou stále vidí, někde jsou i památkově chráněné. Takže ten Zlín se nám trošku pak jako vyzařoval tu energii ještě do jiných míst. No a potom Baťan přišel z několika plány, které měly sloužit Zlínu, ale i celému regionu, i třeba širším souvislostem. Toto je Baťův návrh z roku 1928 na železnici Praha, Česká Třebová, Zlín, Půchov, Košice. No tak, realizovalo se to potom s malinkou oklíkou. Nešlo to přes Zlín, ale přes Vsetín. Spojení silniční.
spojení Slovenska ako s Moravou. Čiže Baťa v roce 1928 propagoval, aby proste vzniklo pohraničí Moravsko-Slovenském, aby vznikli proste, aby se starostové začali starat o propojení silniční. Takže nakonec tyhle věci nakonec přešly do dálnice Praha-Brno, nakonec až Bratislava, ovšem o 40 roků později. No, vodní hospodářství. Tomáš Baťa v roce 1930 byl postižený záplavou v Otrokovicích, tak tehdy začal se starat o Moravu a začal navrhovat usplavnění Moravy mezi Olomoucí a Děvínem, nebo i Bratislavou. Ten kanál potom vznikl v roce 1934 až 1938. Letiště bylo napřed v Bezíně a potom velké letiště vzniklo v Otrokovicích v roce 1929. Vznikala aglomerace Zlín Otrokovice na Pajedla. Ano. A tady vidíme, řekněme, ten způsob plánování. V roce 1931 Baťa jako starosta a Gahura jako projektant, jako urbanista, plánovali, že Zlín má doluz na 100 000 obyvatel a Otrokovice na 100 000 obyvatel. Tak z půlky se to splnilo. Zlín a Otrokovice mají dneska kolem 100 000 obyvatel. Takže to je, řekněme, způsob toho projektování a plánování. A tady je potom, tady se vrátíme k daním. Kolik mám ještě minut? Takže já budu okraden o to. Aha, dobře. Podívejte se. Takhle se vrátím ještě k těm daním. A tam je taková věc. Baťa se opravdu stal podle svého slibu tím největším poplatníkem v republice. A teď mi tady něco chybí. No to je jedno. V roce 1931, když už ta firma byla velká, přes tu krizi už bylo vidět, že už to bude aglomerace s Otrokovicema, ale už tam se stávalo, že zaměstnanost, že do Zlína dojížděli lidé od Přerova, od Hradiště, od Třetína. To znamená, už to bylo vlastně velký kus východní Moravy. Takže Baťa v roce 1931 napsal ministerskému předsedovi československému memorandum, kde žádá v podstatě to, aby vláda nebránila Zlínsku ve větším rozvoji. On nežádal peníze. On žádal, aby vláda a parlament se snažili, aby prostě nebyly překážky, různé normativní zákony a já nevím co všechno, aby to Zlínsko se mohlo rozvíjet. A dívejte se, Baťovi daně v roce 32 byly 60 milionů. Když si vezmeme tu spodní tabulku, tak sám Baťa tehdy financoval rozpočet 3 československých ministerstev. On skutečně byl už teda figura jako celostátního významu. A ten stát mu už tehdy nemohl opravdu odpírat, nebo prostě viděli, že tady prostě je region, který se ohromně rozvíjí. On chtěl takové věci jako položit telegrafní kabel mezi Brnem a Trenčínem. Jo? Čili on nechtěl nějaké věci jenom pro Zlín. Takže to jeho uvažování regionální nebo už jako celozemské mělo jakýsi jakousi váhu, takže ta vláda i s přihlédnutím k tomu daňovému významu firmy Baťa skutečně pak už povolili, že ve Zlíně se stal tedy okresním městem, on ještě nebyl okresním městem do té doby a tak dále, čili ty překážky tam skutečně byly. A to memorandum je ale strašně zajímavé, já tedy mám výklid, to ještě asi nemám, ale pokud si někdo opatříte tohle, tam je výborný citát Baťů z roku 1931, kde on říká, a to je zase trošku do té diskuse o tom kapitalismu, náš podnik je podnik výdělečný, ale zisk není už jeho hlavním cílem. Proto také naše firma staví školy, nemocnice a podobně, aby, tam je to nějak jako, aby vrátila síly tomu kraji, ze kterého čerpá svoji energii. Takže řekl bych to, že bylo skutečně o výměnách energie, nejenom peněz, jo? A tady Baťa skutečně uplatňoval tu svoji představu a tady bych se vrátil ještě, to už je poslední věc k tomu, Baťova služba veřejnosti.
Baťová služba veřejnosti se může někdy vykládat různě, ale Baťa sám v roce 1922 až 1924 formuloval svoji, tu svoji Baťovou službu veřejnosti takto, že jde o to, aby dělníci nebo zaměstnanci měli největší výdělky, aby zákazníci dostávali zboží za co nejnižší ceny a aby podnikateli připadl přiměřený zisk. Přiměřený zisk, nikoliv nejvyšší zisk. Kdybychom se dneska zeptali podnikatelů v Evropě, v Česku, na Slovensku, ve světě, tak nikdo nepochybuje, že cílem je zisk. Prostě zisk, prostě největší zisk. Baťa ne. Vysoké výdělky, nízké ceny a nějaký přiměřený, rozumný zisk. A to je to, co Pavel se obracel k tomu, co já vždycky rád říkám, je opravdu kapitalismus a odpovědný kapitalismus. Dneska se tomu Baťovu přístupu říká odpovědný kapitalismus. A dá se to jednoduše opravdu přiblížit k tomu, že ti normální kapitalisté jsou výborní, mají prosperitu a na konci mají tu hromadu toho pyramidu zisku. Bill Gates, Zuckerberg, Buffett, jmenujme je všechny. A oni pak nevíjou, co s těma penězma mají dělat. Protože tak, jestliže Bill Gates má dneska 90 miliard, no co s tím? To s tím si normálně rozumný neví rady. A tohle vědí už i menší kapitalisté, i obyčejní miliardáři. Jo, co úspěšní, mají teď na 50, firma šlape, zisky rostou, a co s těmi penězi, že jo. Baťa se vyhnul těmto problémům Billu Gatesu a jiných, protože on ty peníze rozdistribuoval, on nenechal narůst pyramidu. On ty peníze šířil už v průběhu. To znamená, dělníkům dal vyšší mzdu, než musel. Zákazníkům dal nižší ceny, nebo prodával se nižší ceny, než musel. A tím pádem si snižoval cílevědomně zisk. A pak měl ten zisk a teď ještě stačil investovat do těch škol a tedy do toho ostatního. Takže v tom je asi rozdíl. Řekl bych, to je mimořádný asi výkon podnikatele. A řekl bych, Baťa, já jsem teď celou dobu mluvil o tom, že Baťa byl starosta, že byl zemský zastupitel a něco všechno. Ale Baťa v tom celospolečenském významu byl vlastně neobyčejný v tom, že on byl podnikatel s programem. On chtěl nejenom vyrábět, prodávat a počítat zisk, ale on měl svůj program. Ten zisk už v průběhu podnikání posílal dál. Takže on kolem sebe šířil ten blahobyt už jenom tím, že vyplácel vyšší mzdy. No, takže to jsem vyčerpal, doufám, všechno teď jenom dopovím. Ten region, který Baťa v roce 31 ohlásil tomu československému premiérovi, vypadal v roce 36 jako tam ty okresy, v roce 49 to byl Zlínský kraj, pak přišly nějaké reformy a dneska je to zase Zlínský kraj. Děkuju vám za pozornost. Jenom ještě jeden dodatek. Každý, kdo mluví o Baťovi, jak to byl Pavel, všichni máme trauma. O tom Baťovi to nejde říct všechno. Takže bych vás jenom upozornil. Na internetu, na univerzitní stránce naší univerzity, je krátký přehled, kde je Baťa rychle. Jo? Jeho výrobní činnosti, nevýrobní činnosti a podobně. To tam všechno najdete pro rychlou orientaci. Baťa v No a pak je Baťa v kostce, to je pro lidi, co jsem napsal knížku a dal jsem si závazek, o Baťovi se píšou samé velké knihy. Tak jsem si dal závazek, napíšu tu nejmenší knihu na světě. Doufám, že je to nejmenší kniha na světě a je mi strašně moc. Tak dobré chtít, tak si ji může opatřit. A potom poslední věc. Tady v předsálí jsem dal dvě věci zase pro rychlou informaci. Co nestínu říct je tady. Takže Baťa inspirace pro Československo a nebo Baťa na Slovensku. Takže pokud budete chtít, tak si to tam můžete opatřit. Takže teď už skončím, pokud nebudou dotazy. Ještě raz děkujem. Je čas na jednu otázku ještě. Ať by se objevila. Kdo první zakričí, tak ten to položí. Ještě to chvíli. Já to šám, že kdo první zakričí, nech se páči. Tak udělal jsem nějaký to trošku v poriadku a mám taky třeba znovu otázku. Dostali mi tam uniká ten celok. My jsme si veľa věcí nedali jako keby do celku trošku. Povíme ten Rašin, Manuvo a Pěta.
kvôli tomu aktivo hospodárku, keď to bereme, prívalo sa dovládnujúci, čiže na jednej strane hovoríme, že mena bola fantastická, hej, a prívalo sa dovládnujúci, utíkať do Ameriky, je potom zatýchúka kríza, kde sa mešali, čiže uniká mi to ideálno a ten celo, to prepojím. Takže je možné, že nelze odpovědět na úplně všechno. Já bych řekl asi tak. Baťa se lišil od tehdejších ostatních podnikatelů i politiků tím, že výrazně preferoval sociální smír. On samozřejmě byl ovlivněný ještě třeba v celém století, prostě byly prostě stávky a různé boje, včetně tady ještě za první republiky. Ale Baťa ve své činnosti se snažil, aby nedošlo k tomu střetu. To znamená, chtěl mírnit ty rozpory a mírnil je osobně tím, že dával svým zaměstnancům vysoké mzdy. Já bych řekl, tím on udělal jako díru do světa, protože kdo je dobře placený, tak ten nepotřebuje stávkovat. Takže on ve svém prostředí, kde to mohl ovlivnit, to znamená v tom Zlíně, tam k tomu sociálnímu napětí nedocházelo. Řekl bych, Baťa byl možná významný tím dával příklad republice. Jestliže v jiných oblastech to kapitalisté nedělali, no tak tam byly stávky a konflikty. Baťa se snažil ve svém oboru působnosti vyloučit sociální a politické střety. Ta odpověď, že proč byla ta mena silná, tak potom asi aj celý štát byl fantasticky jadený. Podívejte se, pokud jde o tu měnu v roce 1922, od Tomáše Bati to bylo tehdy rozhodnutí politické. On chtěl podpořit vládu. Rašín měl zájmu, protože v Německu byla inflace, v Evropě měly různé problémy, tak oni chtěli, aby ten mladý československý stát měl dobrou pozici, pokud možno. Takže snažili se upevnit všechno možné a snažili se upevnit taky měnu. Takže řekněme, výrazem takové snahy po sebevědomí bylo upevnit tu měnu a přiblížit ji švýcarskému franku. Takže oni věděli, ta vláda věděla, že to postihne export, to postihne podnikatele, ale chtěli prostě tohle rozhodnutí prosadit. A Baťa byl proti tomu, ale nakonec po těch diskusích s Rašínem se připojil a nejenom, že se připojil, ale našel cestu. Našel cestu v tom, že on jako kapitalista snížil svůj zisk, vyhodil z okna polovinu jmění. To skutečně ta firma klesla na polovinu svého jmění. Ale výsledkem bylo, že rozpumpoval trh. Jo? A ten rozpumpovaný trh napřed v oboru obuvi, potom v oboru spotřebního zboží a potom i v oboru železářském, to pak šlo jako kruhy, tak během 2 let se ten trh rozpumpoval. Takže podívejte se, u Baťy nikdy nenajdete jeho výrok, že já chci a provedu. On vždycky jenom udělá. Takže tam nejde diskutovat slovy. Tam si musíme vždycky jenom přesvědčit, co se stalo. A řekl bych, z těch Baťových činů vyplývá, že dovedl zasáhnout výrazně do státního hospodářství v roce 22, tím snížením cen, a dovedl ve svém oboru působnosti eliminovat sociální napětí. Já bych se k tomu dovedal. Táto prednáška, teda táto konferencia nie je venovaná, aby sme riešili celú politiku a celú situáciu ekonomickú, ktorá bola, ale dokončím myšlenku a potom jedna vec je tak, tu nadviažem na pána Pobudu. Tomáš Baťa, jeho systém nie náhodou sa volal, odznelo toto slovo, ale dôrazne volal sa príklad. To znamená, Tomáš Baťa je v tom svojom vývoji od toho, ako začínal podnikať, keď chcel byť pánom, preto začínal byť podnikať. A keď končil, no končil to, ale nevedel, že končí, ale vrcholil tým, že on naozaj chcel, riešil svojim prístupom to, aby riešil ten sociálny zmier. O to išlo. Ešte tá situácia v tom čase bola neskutočne revolučná. Však tým sme mali revolúcie od tej prvej svetovej vojny, sa to ťahlo z Ruska. V Nemecku, v celej Európe boli revolúcie, ľavicové, teda komunisti, Komintern vznikla 1921 a tak ďalej. On práve tým spravodlivým delením, týmto službou verejnosti, čo najvyššie mzdy zamestnancom, čo najnižšie ceny zákazníkovi a primeraný zisk závodu podnikateľovi, tak tým vlastne riešil a volal to príklad a s tým počítal. Tu vyslovene pán Babřečka to napísal, on s tým počítal, že si mnohí budú z neho brať príklad. A boli aj firmy, ktoré si z neho brali príklad. Ale nestihlo to dotiahnuť.
Ja som presvedčený tým, ako ste začali to vetou, že keby všetci boli Baťovia, tak inak vyzerá svet. Ja som presvedčený, že áno. Len sa k tomu, jak si tá tragická smrť mu to neumožnila. Takže on toto presne riešil a to bolo jeho cieľo, tak to volal. Aj systém vlastne, to riešenie, to bola samospráva práce. To znamená, ľudia, pracujúci ľudia si spravovali tú svoju prácu a tým pádom dosahovali aj efekt. A potom je úplne prirodzené, že čím viac ľudia vytvoria, len to sa dá rozdeliť. Aj z Marsu nepríde nič. To, aké hodnoty vytvoríme, to si môžeme rozdeliť. To je zákon ekonomiky. Keby sme len kradli, tak ktorý máme viac, ale ináč nie. Takže si toľko na toto, keď môžem na túto vašu otázku odpovedať. To je malá poznámka, že aj to treba dať do kontextu. Boli to inšpirácie kuriera a lavicových filozofov, aj to stávanie tých bezzamestnancov, tých budov a tak ďalej, a nakoniec aj Tolstého, ktorý bol kresťan. Takže treba to dávať všetko vždycky. Ale on to, je to v kontexte, a on to skladal s tým, že nie je to, nebol to idealizmus, on to stával práve v systéme kapitalistickom, v systéme súkromného vlastníctva výrobných prostriedkov, teda tzv. Kapitalistickom, a robil to s tým, že jeho nejaká jedna z základných myšlenok bola tá, že vychádzajme z predpokladu, že celý, teda, že sme sa narodili preto, aby sme slúžili svetu a celý svet slúži nás. Keby sme si len túto otázku, ako teda tento prístup osvojili, že každý na svojom mieste, nech je to politik, robotník, ekonom, učiteľ, lekár, odvádzal 100% prácu, nemáme čo riešiť. V princípe nie je problém, lebo všetci aj vedci vyskúmajú to, čo treba a je to. Toto bol to zásadný prístup a týmto to naozaj riešilo. A tých kontextov my to môžeme naozaj, ich bolo strašne veľa, veď život je komplikovaný, ekonomika je komplikovaná, a o tom práve ide, ale to potom ja budem tej svojej ako prednášky, lebo naozaj na toto cieľim, to je to riešenie, čo treba riešiť. Takže veľmi pekne ďakujem.